o Chrisu Markovi, francouzském režisérovi, je sestavena z textů, které se věnují chronologicky jeho tvorbě, především tedy té filmové, ale ta kniha je vlastně výjimečná i v tom, že obsahuje i části, které jsou věnované Chrisu Markovi jakožto spisovateli a novináři. Jsou tam také poprvé uveřejněny české překlady jeho imaginárních scénářů, což jsou vlastně texty, které nebyly nikdy určeny ke sfilmování a díky svolení tedy samotného režiséra jsou poprvé publikovány i v češtině. Ta kniha je výjimečná i v tom, že Chris Marker, jakožto velmi komplikovaná osobnost, se vždycky vzpíral tomu, aby o něm vznikla nějaká ucelená monografie. Takže ta výjimečnost je v tom, že je to jedna z mála knih, která chronologicky mapuje celou jeho tvorbu. To znamená, že tam jsou začleněny i texty týkající se jeho, řekněme, činnosti multimediální, tedy těch výstav, které on jak si koncipoval jakožto takovou interaktivní uměleckou činnost, nebo je tam vlastně úplný soupis jeho filmu, tedy filmografie, která je jedna z nejúcelenějších a vznikla právě v souvislosti s, ve spolupráci tedy s ním, jakožto tedy autorem i některých filmů, které třeba on sám nerežíroval. A e, Chris Markl je vlastně mh, velmi často jaksi, redukován jenom na jeden jediný film, to je film Rampa, který byl inspiračním zdrojem pro film Teddyho Gilliama 12 Opic, ale on je režisérem e, mnohem více jaksi, e, e, zajímavým v tom smyslu, že se nevěnoval e, jenom dokumentárním filmům, jak jsou obecně vnímány, ale jakožto e, určitým filozofickým esejím, nejsou to jenom politické filmy. A v tomto směru ta kniha by měla vlastně pomoci divákům být jakýmsi průvodcem dílem Krise Marka. Není to jakýsi výklad analytický, ale spíše je to zdroj informací pro to, aby bylo možné Krise Marka objevovat jakožto autora, tedy velmi různorodého a inspirativního, neboť byl velmi vlivným filmařem, i když se vzpíral si tomu, aby poskytoval rozhovory, aby vystupoval veřejně a on sám je takovou postavou velmi zvláštní, neboť se vždycky jak si skrýval za identitu svého kocoura Gioma. Vzhledem k tomu právě, že Chris Marker i svoji vlastní identitu, jak si skrýval, vymýšlel si vlastní životopisy, vlastně i to jméno Chris Marker je pseudonym, není to jeho vlastní jméno, tak je velmi málo jak si přímých nějakých rozhovorů s ním nebo jeho svědectví a ta kniha obsahuje poprvé i poměrně rozsáhlé statě, které jsou překladem rozhovoru s ním, v čemž teda je bez pochyby unikátní. Zároveň je doplněna tedy téměř z poloviny vlastně o statě francouzských autorů, které jsou tedy více takovými analytickými průřezy do těch nejslavnějších filmů, jako je Rampa, jako je Pařížský máj, jako je například Level 5, ale i některé méně známé filmy, a v té knize zároveň je i text, který je věnován tedy té jeho politické činnosti, která se týká i Československa, neboť on v 70. letech publikoval ve filmu a době jednu stať, kterou napsal přímo právě pro české čtenáře, která je věnována té jeho politické tvorbě 70. let. Snad ta kniha tedy může v něčem přispět tomu, že v českém prostředí právě Chris Marker byl vnímán jakožto velmi inspirativní autor.